další zápas. Krajského přeboru mužů, ale také je pohárovým, zároveň pohárovým utkáním. Takže pokud by došlo k tomu, že by dnešní utkání skončilo remízou, pak by následovaly také penalty. Takže dnešní utkání je speciálně věnováno Petrovi a já bych nyní o pár krátkých slov poprosil také předsedu našeho klubu, pana Ivoše Peřinu, který mě tady v této zdravici a v této krátké podpoře pro Petra podpoří. Takže Ivoši, je to tvoje. Tak děkuji, nemluví se mě vůbec lehce. Petr si prožívá tragický životní období, ale pozitivum, co je, je to, že ví, že kolem něho jsou lidi a i tady na hřišti, kteří prostě se snaží mu tu životní situaci ulehčit. A ať už to vezmu vás, kteří přispíváte, ať už to vezmu jeho blízkými, kteří mu pomáhají s tou péči o děti, a zjistil, že má fantastickou rodinu, která se semkla a pomáhá, co může, ať je to, pardon, jeho bratr s rodinou, já už tu zkrátím, a hlavně máma s tátou se starají, aby se měli dobře, a já mu přeju a doufám, že i za vás, ať brzo prožívá radostné životní okamžiky. Díky za pozornost. Tak.
Jo, no tak vždycky tam byl sklad, když je. To ne, vůbec ne. Tady se nám to radí, že jo? Minuta. Jak to bylo s těma kolnicama? Ale když tam střílel, byl paní Škvárovi ještě aut, jako to bylo krásné. Tam je to.
Ale to je to, co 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 je to